A už tě registruju hnedka. No já vás zdravím. Dneska máme krásný den, krásný počasí. Trošku nám fouká, ale jinak je teplo. Máme takový ty letní teploty. Hura, lidi, hurá do trenek. Hurá do trenek a koupat. Naposledy jsem to tady točil ještě. A děvčata bez podprsenek vyraste. Naposledy jsem to tady točil ještě, když ještě byla docela kosa. Tak uvidíme. Já jak vám to točím na S22 Ultra, tak snad to video bude nějak vypadat. No. Recenzi vám k tomu telefonu dělat nebudu, protože jsem byl trošku víc zklamaný, protože oni už to nedělají na SD karty lidi vůbec. Ale je to takový... Vědám, to šetří o plastem. To šetří o... To by museli... To by museli... To oni by... Ano, to je ono, to jak jsem to měl já. Oni by museli vlastně zmenšit tu jednu část. Takže de facto by se tam vlezla jenom SIM karta s paměťovkou. No. A tady, když to nechali, jenom tak tam máš dvě simky a... Je to nějaký... A nechali to na dvě... Nechali to na dvě simky. Říkám, on se dá přikoupit taková malinká fleška od Samsungu. 256. Ano. A to se tam dá, jako na to C-čko. Jo. A budeš to mít jako externí úložiště. To je něco podobného dělá Apple. No však, oni se právě že podle Apple udělali. Je něco podobného, to se myslím, že už viděl. Takže potom vlastně, když tam budeš mít to externí úložiště, tak můžeš točit na to. Jasný, a to se dá, ano to vypadá jako fleška a to se stačí do toho, no. Do toho portu, ano. Jasný. No stojí to nějak 1200, no. Jenom to je jak Apple to má to stejný. Tak to pak to tady má lidi, dívejte se, je to tady nějaký vysekaný, tady... ale to ví jak už dlouho. Jo, oni to tady podle mě prostě. To je tady, podle toho, jak je to suchý, to je tady tak podzimní, podle toho... To je možný. Podle toho... Hej, byl jsem tady naposled, jak jsem tady byl s Laďou, tyjo, to už je... Z dubnu, myslím, že jsem tady byl naposledy. Tak se můžem podívat, jak to vypadá v ohniště. No, v ohniště, lidi. To si snad všichni pamatujete dřevo, že jo? To je tam, jak nám ukradli to dřevo. To bylo, tyjo, tak dlouho tam bylo a potom to vzali. Spálili. Ta teďka by to tam bylo po 2 roky, pomalu. Takže... Kdyby to neukradli. Jo, vypadá to, že to zase zas prosekali. Ach, to je dobře. Takže je to prosekaný. Je to prosekalý. Jo, to bude srandy. Ejka, jak to tam lidi bude vypadat, bude to tam zarostlý.
nebo to někdo obnovil, já myslím, že to bude zarostlý. Ano, zarostlý. Je zapomenutý už tady. Jenže legendární ohníček Honzův už je tady pryč, ten byl tady. Tady ještě něco možná malinko zbylo, ale... Jo, jeden. Ježi, ta plachta, díve se, jak úplně... Jo, to je, to se... Jak se úplně tohle. Jo, to se úplně roz... Ta už se rozpadá. Jo, vlastně, oni tam mají ten, oni si přece tam kusy dal, si postavili přece ten. Jo, to je tady přece kousek. To je tady, ten sen, nebo co to je. Jo, ale ten už tady taky není. To si vzali možná dřevo na pálení, jak byly čarodky. Tak to je klidně možný. Bych řekl, protože je to... Je to zlámaný? Ano, a je to pryč se všechno. Protože to jako to bylo tady všude, to bylo tady postavené po celým čtvercu. A je to pryč. Komplet. Říkám, no, vzali si dřevo na pálení nejspíš. Protože vidíš se, že tady to dřevo nějak není. Jo, to si vzali, no. Přovali náš pekáčky dřevo, no, tak to tady rozsekali a... A vzali si to. No. Jasně, a tam se jde, jasně, a tady se jde k tomu. A kdyby šel toto, jak se dostaneš k tomu baráku. Tady má. Jo, co staneš dolů a... Tam je ten barák. No tady se dostaneš k Hagenovi, tady dolů. Jo, máš pravdu. Jo, máš pravdu. Jo, tam je to taky výborně zarostlý. Tam je spadlej strom na to. Ale spadlej. Jasně, to oni to asi potřebovali, to rozsekali a vzali si to. Jo. Tak dřevo, když to suchý, tak dobře to hořelo. Ale teda zlikvidovali to teda, vem si to, jak to bylo velký už a toto, jak to zlikvidovali teda ze všim všudy. To zlikvidovali.
je to zarost. No jo. Vidíte, lidi, jak to dokáže čas. Čas všechno spasí, všechno toto, aby se to všechno rozpadlo. Protože to měli, říkám, to je tady, jsme tam byli, na poce, tam měli hřebíky a normálně to měli přitlučený normálně hřebíkama. Tak. No to jo, to, oni to říkám, oni to zlámali a vzali si to na pálení. Co jinýho? To byla dobrá, protože vím si to, že tady tak dřevo takhle chce suchy, ne, najdeš třeba teďka už jo, jo, ale dřív nebylo možnost tady. Tak. Jsme dole. Tady mám taky legendárně natočený, jak tady spadly ty stromy v zimě. Jo, to vlastně neviděl ještě ty kresby, tam jenom na videu jsem ti to ukazoval. A já jsem to vlastně natáčel, tady už bylo šero. Jo, můžeš něco říkat, že tady něco je. Jo. Že tady něco. Že je tady něco na... Vidíš, tady je dřevo, takže tady na čerotky byly. To je jasný, to je tady. Jo, to je... To já jsem si myslel jako, že je to jako něco malýho a to je přes cel, to je teda někomu musela dát dost velkou práci. A ty barvy. Ne barvy, to je sprejem. Já tam to myslím, že je barva, tyjo, to černý a to je vymalovaný. Já si myslím, že to je barva, protože jako, že to tam museli štětcem. Jo, to je jako asi jo, protože to vypadá, tam má vine, tam to má světlejší, jasný, no. to tady malovali štětkou. No. A nebo lépe řečeno, ne štětku, to vypadá na váleček. To vypadá. Tady seděli, nejspíš na tom, tady, no a tady na čarotky, no. Víš, taky dotáhli tady dřevo nějak, já tam to bylo olámaný, jo, takže já se věřím tomu, že to oni tahali ze zhora sem, to je dolů. Jako, to je jako, je to možný. Ne, tady ty kočičky to zebrali tady. To tady? A tak to už podle mě to, co tam našli, tak to už spálili, podle mě už. Podle mě, když se podívat, to je ještě, to je tady s místníma kočičkama, takže to je odsud. Hmm? To je zebrali, to zebrali odsud. Ale měli to jako docela, když se podívali, tak to měli docela velký. A je to docela... Museli, ne? Jo, to tady vymaloval hezký, to je jako to, ne? Je to tady vymalovalý. Aby si
to natočí. Takže lidi, jdeme, já jdu po měsíci se tam podívat, jak to tam vypadá. Jo, ale víš, co jsem nevzal? No. Cigarety já mám. Jo, ale to jestli máš, já jsem je zapomněl. Já jsem vzal, ještě nějaký startky tam mám. Já jsem zapomněl. Tak. To byl duch. Jo, to má totiž tu přisvěcovací diodu, tady ten mobil už. Jo, to má, to byl jsem tě za 30 tisíc, tak to musím točit sám. Za 30 tisíc. Ale vidíš, že tomu taky vadí ten dekl. Ale to by nemělo, vidíš? Protože když je to na to, a mám jasná muchu. No to jo, ale... Ale to je na to, že tam nemá co tomu vadit. Jo, možná mlha. Jo, tady když tam máš originál dekla a ještě toto, to nic nezakrývá, to nemůže nic být. Na 20. bych se měli údajně jít, to vidím. No a pak... Příští měsíc už je to, ne? Co? To setkání. Jo, to už ani měsíc. Možná ani ne, jo. To bude teď, dneska má 16. příští týden, to je teď 3 týdny. No, já už začínám pomalu pracovat na něčem zas. To bude tak tři týdny plus minus. Ale říkám, dneska máš 12. Ale říkám, to máš 3 týdny. Do 6. Tři týdny. Takže příští týden je 16.20, takže a za další týden to za chvíli bude. Jo, a teda bychom měli ještě teda, měl bys to teda udělat asi dvakrát, protože teda bychom mu teda toto měli dovést něco na ten hrob. Jo. Když už tam je teda. No a musím, vytvoříme takový papír, tam bude fotka, pod tím bude narození, úmrtí a jak umře jako tragicky. A dá se to nějaké folie, aby to nepromoklo. A nebo do rámečku. No, ale musí to být... Nějaký, prostě mě to seženeš v každé slevněnce na toto, když poje na křence nějaký rámeček na fotku, prostě mě stojí 20. Však já jsem taky tam ten rámeček, co tady byl. Tak se koupí rámeček, dá se tam fotka a hotovo. Dá se tam rámeček a napíše a lejstro se tam dá a hotovo. Na dušičky se mu koupí svíčka a dá se mu tam svíčka. Vynapsal valorizace 30 korun a tím to haslo. Každý dostal 30 korun a bylo to. To jsme vždycky ve škole, debata, tak kolik jsi dostal, tam borec, 40, ty hajzle, a nedostal 40 korun.
Jo, to bylo úplný hovno, no. Pamatuju. Jo, to bylo 30 korun, to si pamatuju. To si pamatuju, že to každý, že to dostal každý 30. Každý dostal 30 korun a to bylo všechno. No a teďka to prý bude, zvednout na 3x. Jo, teďka v červnu ještě a pak ještě v září. Teďka v červnu a ještě v září. Ale v tom září, kde to má být, teďka říkali o 8, teďka v tom červnu a v září jenom o 5. Že v září je v září jenom o 5, ale že prý budou dávat 700. To jsou zvědavy, když těch 5% z těch 700, tak si dostanu 200, tak budu rád z toho, protože to se nebude počítat do celého základu, ale jenom do těch procent. Tak a je to teďka. Že to nebude celý základ, ale jenom ty procenta. Takže teďka jsem dostal, takže teďka mě to zvýhli, takže teďka jsem dostal 350, já to jsou zvědavý, kolik dostanu v září. Protože jak tvrdili o 700 korun, tak to jsou zvědavej. Třicet kor. Ale to jsou zvědavej. Teďka to zvedli o 8%. Což je 300, já jsem dostal 300. Ono to stejně nepomůže, protože ty ceny lezou furt nahoru. No přesně tak. Takže ono to stejně. To nebude mi žádný vliv. Takže ono to leze furt nahoru. Každý den. To leze nahoru a na to